Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Komedii o robotických babičkách, které ovšem mají i malou chybu. Kriminální drama o vraždě, z níž jsou podezřelí nejbližší příbuzní. Nebo dramatický příběh muže, který hledá vraha své ženy. Babičky dobíjejte přesně, čtyři v kruhu a letokruhy. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.